že jsem si četl různý články a takový jako silný prohlášení třeba Facebooku, který jako říká, že vyvíjí zařízení, který umožní psát facebookový statusy pouhou myšlenkou a tady Elon Musk, který je v tom teda asi nejdál, ale stejně je to pořád jenom jako zatím idea. On už teda má konkrétního nějakého tady tohohle robota chirurgického, který by měl implantovat nanovlákna s elektrodama do mozku, asi 3000 těch elektrod, a mělo by to plně automaticky instalovat. Už má za sebou pokusy na myších a na opicích a už má zažádáno o pokusy na lidech v příštím roce. Ale když jsem nad tím přemýšlel, tak tohle je prostě úplně strašně maličký jenom zlomek. Jo? On mluví o nějakých 3000 elektrodách. V mozku je 50 až 100 miliard neuronů. Každý má 1000 až 10 000 synapsí spojení s dalšíma neuronama. Takže prostě jenom to nasnímat, jenom zaznamenat, co se tam děje, je podle mě obrovský složitý problém. Jenom přenést to množství dat by byl obrovský problém. A na to pak vůbec tomu interpretovat. Tomu mozku my moc nerozumíme. Rozumíme jenom některým částem, které jsou jako relativně dobře zmapované. Třeba motorický kortex, který ovládá jako pohyby svalů, tak tomu to máme dobře docela zmapovaný, která část je za to zodpovědná, ale jsou tam části mozku, kde vůbec nemáme tušení. Takže jenom ten první krok na snímání je obrovsky těžký, interpretace o tom vůbec zatím jakoby nikdo nepřemýšlí. No a tak jsem si říkal, že bych se vlastně chtěl podívat, co už je dneska možný, abych z toho pak dokázal udělat nějaký závěr ve smyslu, za jak dlouho je nějaká vize opravdu takového toho propojení mozku s počítačem, kde by to opravdu člověk tím mozkem ovládal, za jak dlouho je něco takového možný, jestli se toho třeba můžu dožít, aniž by mi prodloužili teda život nějak třeba velmi výrazně několikanásobně. Takže jsem vlastně koukal na nějaké aplikace, které už dneska fungují. A to, o to bych se s váma rád podělil. Takže taková nejstarší věc, u které by se dalo říct, že je nějakým způsobem už interface mezi mozkem a počítačem, je kochleární implantát, což je vlastně zařízení, který nahrazuje toho hlemížděce v uchu, což je zařízení, který převádí zvukové vlny na nervové vzruchy a vlastně umožňuje to, že ty lidi slyší. No a člověk, který má tohle hlemíždě poškozenýho, tak neslyší. A už někdy v roce 70 vznikl první prototyp tady toho zařízení, který funguje vlastně tak, že je venku, vně hlavy je mikrofon, který snímá zvuky a pak to převádí dovnitř na elektrodu, která je zavedena do toho nefunkčního hlemíždě a tam dráždí nervové zakončení sluchového nervu a tím vlastně vyvolává něco obdobu sluchu. Je to o hodně méně kvalitní než skutečný sluch, protože je tam asi jen 16 elektrod a na plný sluch, co má normální zdravý člověk, by byl potřeba asi 3000 těch elektrod. Ale přesto to těm lidem umožňuje mluvit, rozumět ostatním lidem, takže pro ně je to jako opravdu věc, která jim totálně změní život. A těch implantátů už je jako naimplantováno v lidech nějakých 320 tisíc, takže to už je jako poměrně rozšířený zařízení, který se dá říct, že už je dneska běžný. Méně běžná věc, tohle je bionické oko, to je věc stará asi zhruba 4 roky. Myslím, že před 4 lety to bylo jako schváleno oficiálně, že už se to jako smí normálně implantovat lidem. To funguje vlastně na podobném principu, jak ten kochleární implantát. Je tam něco, co prostě převádí nějaký vizuální věm v tomhle případě zase na nějaký vzruchy, které jdou v tomhle případě na sítnici, zní pak do optického nervu a zní do mozku. Takže jako není to přímá interakce s mozkem, ani ten kochleární implantát vlastně. My interagujeme s nervama, tady v tom případě ze sítnicí a až to jde do mozku. Ale tohle jsou jakoby dvě nejrozšířenější věci. Tady to oko umožňuje. A tady už to právě začíná, že to jako není až tak skvělý. Člověk by si řekl, jako je to oko, který vidí, ale ono umožňuje v podstatě rozeznat světlo a stín a ten člověk vidí jen takový záblesk, jakže třeba pozná, že k němu někdo přichází. To je tak asi jako všechno. Je tam 60 elektrod a na rozeznání tváří by údajně mělo být potřeba asi 600 až 1000, aby dokázal poznat člověka a dokázal číst velký písmena. A jinak kdyby měl vidět jako normální člověk, by bylo potřeba miliony těch elektrod, což zatím není vůbec jako, na to není vůbec technologie, která by to dokázala udělat. Další jako úspěšná věc, která funguje, jsou
jsou zařízení, které umožňují mozkem ovládat kurzor myši a tím pádem i třeba psát a komunikovat. To využívají lidi, kteří jsou ochrnutí od krku dolů a vlastně nemají vůbec žádnou jinou možnost komunikace, tak pro ně se dělají buď zařízení, kde oni očima, že je to eye tracking, oni sledují, kam koukají a pak mrknutím klikají, což je ale strašně jako vyčerpávající pro ty lidi. Tak existuje tady tohleta metoda, ta je teda invazivní, člověk musí mít v mozku zavedený elektrody a zkouká si jakovýhle nepraktický kabel, což zrovna ale u těch lidí, kteří stejně jsou připoutáni na invalidní vozík, zas až tolik nevadí, protože ty si sebou můžou vozit i ty baterie, tak vy byste jako takovouhle věc běžně asi nechtěli mít, ale pro tyhle lidi je to opět věc, která jim dokáže změnit život, protože jsou to lidi, kteří normálně mohli komunikovat a dokážou díky tady tomu implantátu komunikovat. Tohle už není věc, kterou by vám napojili a vy byste s ní hnedka uměli zacházet. Je na to potřeba poměrně dlouhý trénink, než ty lidi vlastně se naučí, co mají s tím mozkem dělat, aby ten kurzor se hejbal tak, jak potřebují. Takže trvá třeba několik měsíců, podle toho, jak je ten člověk šikovný, jak mu to jde, tak trvá několik měsíců, než se s tím naučí vlastně nějakým způsobem dělat, než zjistí, co vlastně má, jak ten počítač na to reaguje. Mozek je v tomhle jako ohromně dobrý v tom, že on díky jevu zvaným neuroplasticita, ten mozek se vlastně neustále tvaruje a přizpůsobuje se a učí se. Takže oni, i když mu zpočátku posílají nějaký impulzy, kterým on nerozumí, tak začas je pochopí. To se využívá při obousměrné komunikaci. Tady ta komunikace vlastně jen směrem z mozku do počítače, ale když chceme přenášet nějakou informaci i zpět, což se využívá třeba u bionické paže, kde sice je jedna věc s tou rukou hejbat, ale druhá je něco jemně uchopit a na to už člověk potřebuje nějaký tlakový senzor, aby věděl, jak moc tu věc má zmáčknout, aby ji nerozdrtil, ale zároveň, aby ji držel dostatečně pevně. Takže ty bionické paže přenášejí zpátky do mozku nějaký věm o tom, že vlastně něco v té ruce drží. A člověk na začátku vlastně vůbec ten mozek tomu nerozumí, protože mu tam někam, kde si zhruba myslí v tom mozku, že by tam měl ten signál přijít, tak tam vypálej prostě nějaký vzruch a ten mozek nejdřív jako neví. Ale postupně tím učením se zjistí, že vlastně aha, tenhle vzruch znamená to, že něco držím třeba v ukazováčku. A třeba s těmhle bionickýma pažima se učí ty lidi, co jsem četl, snad 3 roky, 4x týdně, asi po 3 hodinách, prostě fakt jako hodně dlouho trvá, než se ten člověk naučí nějak jako efektivně používat a než ten mozek se mu na to jakoby na to přizpůsobí. Všechny tyhle implantáty na ty ruce jsou hluboce invazivní, je to potřeba prostě, že to není jen na povrchu mozku, ale je to vysloveně elektrody až dovnitř do mozku, což nese mnohý jako rizika a komplikace. Jednak samozřejmě riziko toho, že to zavedete nějak blbě a pak komplikace v tom, že tělo se tomu brání, prostě je to cizí těleso, který v tom mozku nemá co dělat, tělo to obalí jizvovou tkání, tím zhorší ten kontakt a vlastně člověk se tady 3 roky něco učí a ono mu to pak za rok obroste jizvovou tkání a může se začít znova. Takže se hledají metody, jak to dělat neinvazivně. Tamhle ten pán v exoskeletu, to je teďka nedávný pokus a to je ten exoskelet ovládá elektrodama, které jsou neinvazivně umístěny, sice jsou pod lebkou, ale jsou na povrchu mozku, takže to vlastně tomu se to tělo tak nebrání. A tenhle člověk se taky učil strašně dlouho ovládat, taky asi 3 roky tréninku, ale už s tím jako dokáže ujít. On teda zatím je námhle zavěšený ze zhora na nějakém zařízení, aby nespad, ale už prostě je video, kde už asi 100 metrů prostě ten člověk, který je ochrnutý od krku dolů a ovládá ruce i nohy vlastně tím mozkem a neinvazivním implantátem. Což už mi přijde jako, že to jako už je poměrně pokročilá aplikace. A třeba tady v tomhle momentě už jsem si říkal, tohle mě překvapilo, jakože tam už jsem nečekal, že až tak daleko to je. A co mě ještě víc překvapilo, je, že jak ten Facebook jako odvážně prohlašoval, že by se teda dalo psát tím mozkem, tak poměrně dávno byl taky udělaný úspěšný experiment, kde oni převedli mozkový signály na řeč. Udělali to zajímavým způsobem, že oni, jak jsem říkal, hodně dobře zmapovaná je část, vlastně, která ovládá svaly. Takže oni udělali to, že snímají vlastně signály, které ovládají mluvidla, a na základě toho vlastně dokážou nasimulovat to nastavení těch mluvidel a zrekonstruovat ten zvuk, který by to vydávalo. A tím vlastně dokážou zrekonstruovat tu řeč. Kdybyste si tohle našli, tak tam je pak pěkně, já jsem to tady nechtěl, protože by to určitě nešlo pustit, tak je tam pěkně, jak ta řeč zní, je to takový huhlání, jakoby není to úplně jasná, čistá řeč, ale je tomu rozumět, prostě že pochopí, co chtěli říct. Takže
takže možná to není tak daleko, ale zase je to, ano, je to jako zase ta invazivní metoda, elektrody v mozku, dělalo se to na lidech, kteří mají epilepsii a měli ty elektrody už tak zavedený, tak na nich udělali tenhle ten experiment. Takže asi to není úplně jako zařízení, který byste chtěli si namontovat do hlavy v tuhle chvíli. Jsou nějaké experimenty se zařízeními, které se montují na tvář a vlastně snímají ty signály do těch mluvidel, protože vy, i když se jen představujete v duchu, že tu věc říkáte, tak stejně nějaký nepatrný signály do těch mluvidel jdou a dají se snímat a ta řeč by z toho mohla jít zrekonstruovat. Takže to je jakoby naděje, že tohle by mohlo možná třeba za našeho života už fungovat. A teď jako správný kutil jsem si říkal, co bych si z toho mozku si doma, jo, že? Tak samozřejmě si nebudem dělat nějaký implantáty hluboko do mozku, ale jako nejsem první, koho to napadlo. Vzniklo OpenBCI, což je iniciativa, která dělá open hardware pro snímání mozku a je to vlastně na principu EEG, takže jenom externí snímání elektrodama. Je to deska postavená na Arduinu, helma, který je 3D model na 3D tiskárnu, kterou si můžete vytisknout, koupíte si od nich sadu. Ta základní stojí asi $300, což je nějaká jednoduchá a ta nějaká pokročilejší stojí asi $1000. Objednáte sadu, napojíte do počítače, jsou k tomu, jak je to open hardware, jak k tomu je open source software, takže si můžete snímat. Ty aplikace, co jsem na to viděl, jsou velmi primitivní, většinou rozeznání 2 až 3 hodin. Jakože třeba hrajou pong a hejbe plošinou doprava doleva, nebo ovládají létajícího žraloka, takovou tu nafukovací rybu, že prostě který řídíme jenom směr vlastně, tak takovýhle aplikace si jako lidi doma byli schopni udělat. Kdyby se vám tohle zdálo takový moc geekovský, tak existují takový hezčí device, tohle se jmenuje Emotive Epoch Plus a to je nějaký zařízení ze 14 elektrodama, který je v takovém hezčím plávu a... Nemám, ale právě uvažoval jsem o tom, jako, ale já jsem si říkal, že bych si na to asi nenašel čas. Na Neurosky jsem se dělal, já jsem vlastně se koukal prakticky na všechny zařízení. U těchto dvou jsem uvažoval, protože většina těch zařízení je poměrně uzavřena a nepustí tě k těm datům, takže s tím nejde moc dělat. Tady tyhle dvě zařízení, ten Open, pochopitelně tam ti to dá všechno. Tady to mají tak jako chytře pro ně vymyšlený biznisově, že oni ti sice prodají poměrně levný zařízení, taky vyjde, tohle to vyjde asi na těch $1000, podobně jak to OpenBCI, akorát, že k tomu, aby člověk dostal ty surový data, ty EEG, tak musí zaplatit nějakou licenci, která se platí pak ročně, a jinak oni tě k těm datům nepustějí a dají ti vlastně jenom nějaký apičko, kde umožňují třeba naučit 4 povely a mají na to apičko jako pěkný, že to je takový jako... Že si s tím člověk nemusí tolik hrát, jako asi nejjednodušší cesta by to byla, jo? Že k tomu existuje API, který ti, jo, kde naučíš ty 4 povely, ale kdyby si chtěl surový data, platíš licenci nějakou pro a oni tě pustí k těm datům. Ty data jdou všechny k ním na server, takže oni si tím budou i obrovskou databázi těch EEG záznamů, což jako dělají to chytře podle mě, no. A kdybyste jako někdo se o to zajímal a něco takového měl doma, tak já bych to hrozně rád jako by viděl a vyzkoušel bych si to. Ale já sám pro sebe zatím neuvažuji asi, že bych, jako na začátku jsem do toho, když jsem to zkoumal, jsem byl hrozně nadšený, že bych si to jako koupil a už jsem to měl i v tom košíku a pak si říkám, no to by byla zase další věc, kterou tady si s tím budu den hrát a pak to bude ležet v koutě, jo. No tak to je vše a já předám slovo dál na navazující téma, že jo, v podstatě.